Vítám vás u sledování 9. týdenního vysílání Prušperské televize v roce 2019, které můžete sledovat od soboty 23. února ve vysílání regionální televize LTV+. Dnes pro vás máme další část přednášky historika magistra Petra Juřáka o životě lidí v Beskydech v minulosti a magistra Jana Bočka, který přednášel o nejstarší minulosti města Prušperk. Dnes vám připomeneme, jak v Prušperku začala tradice pořádání masopustu a pochovávání basy. Na začátku našeho vysílání se s kamerou zajdeme podívat, jak pokračuje výstavba nového pavilonu E v areálu základní školy Vojtěcha Martínka. Dnes vám připomeneme, jak v Prušperku začala tradice pořádání masopustu a pochovávání basy. Loni při masopustu sněžilo, ale předloni prvnímu ročníku počasí přálo. Jen jsi byla mezi námi, posvěť se dřevo tvé, přijď království tvé, hudbu svoju ve zdejší dej nám zas a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme tobě.
tvé falešné drnkání a neuveď nás v pokušení si na tebe v masopustě zahrát. Amen. V rámci oslav 750 let města Brušperk proběhla minulý týden v prostorách městské knihovny přednáška magistra Jana Bočka, archeologa a odborného pracovníka Slezské univerzity v Opavě, o nejstarší minulosti města Brušperk. Dnes se dozvíte, jak vypadal Brušperk podle starých map a o archeologickém nálezu při nedávném budování kanalizace ve městě. Brušperská sadovna měla stát na předměstí. Několik zmínek v písemných pramenech o ní taky máme, například 1729, kdy odkoupil město, 1805 byla postavena nová, protože stará dosloužila. No a s prvními desetiletími 18. století přišel i konec vaření piva v Brušperku, jelikož Kvalský sládek koupil sladovnu a všechno okolo ní a postupně ji začal používat pouze jako nějaké skladovací prostory a přestala fungovat jako to původní zařízení. Tady máme modrými body označeny identifikované měšťanské a především ty šenkovní domy. Tohle je konkrétně mapa z roku 1833, je to mapa takzvaného stabilního katastru, který vznikl za účelem lepšího danění poddaných. V podstatě si ponechává svoji dispozici do dneška. Ty domy stojí na těch parcelách stojí domy, to rozmístění je podobné, máme s tím stejný tvar, nijak se nezměnilo. Dal jsem tady jako obrázek asi nejstarší vyobrazení Brušperku, je to veduta z roku 1727. Je na ní zajímavé nejenom to, že vidíme pravděpodobnou podobu Brušperka, prostě kostel obklopený centrem a domy. Každopádně jde hlavně o to, že tam nejsou žádné relikty hradeb, k čemu se postupně dostaneme. Starší obyvatelé totiž byli přesvědčeni, že Brušperk opravdu byl obehrán hradbami. A je to naprosto logické. Brušperk měl právo hradební, bylo to město a já jsem to taky přesvědčen, že ty hradby měl. Přivádí nás k tomu taky různé další důkazy. Máme pouze dva záznamy ze začátku 20. století o něčem, na co narazili archeologové. První zmínka je z roku 1918, což byl dům číslo 23, je označen jedničkou na mapě, kde při kopání narazili hloubce 2 metrů na otesané trámy, které byly měly být nějakým způsobem do sebe zaklesnuté. Navazované na to byly mohutné kůly, prý to měla být součást nějakého mostu. Obdobnému nálezu došlo těsně vedle, opět číslo 2 označen, dům číslo popisné 237 současný. Zde jsem vybral nejstarší mapu, je to mapa, kterou jsme viděli, ale ve větším. Je to mapa prvního vojenského mapování z roku 1763, kde vidíme, jak vypadal Brušperk, zde je prostor náměstí, rozšířená zástavba, samozřejmě řeka. A důležité je, že na druhé straně řeky od středověké a vůbec toho historického centra zástavby není v podstatě nic. Vidíme tady jen pár nějakých kapliček či božích muk. Ale osídlení to se tam ještě nedostalo. Další mapa, to je mapa, kterou můžete například vidět na serveru mapy.cz jako historická mapa, je to mapa druhého vojenského mapování. Tahle je datována konkrétně do roku 1839. Je bohužel v docela špatném rozlišení, ale jde rozeznat, že Brušperk se trochu zvětšoval, už tady vidět rozšiřování osídlení. Já tam dám mapu stabilního katastru, která je o 5 let starší, ale vypadá daleko lépe. Vidíme tady jednak centrum Brušperku, který jsme si ukazovali, zde kostel náměstí, ale jednak hlavně vidíme rozšiřování zástavby směrem k současné ulici Křištotu i na tom druhém břehu Ondřejnice směrem k Antonínovu, který už vlastně existuje, jak jsme měli zmínku, že byl založen 1789, tak zde už máme na té mapě. A napadla nás ještě jedna teorie, kterou jsme hledali v různé literatuře a takových dalších analogiích, že by to pravděpodobně měl být spíš než vyloženě umyslný chodník, oplocení toho sadu, který tam byl i v tom 19. století. A vypadalo asi tahle, to je ten průplet pro ukázku, jak by to asi mohlo fungovat. Třeba 10, 20 cm, 30 cm od sebe jsou kůly propletené nějakým proutím, takové plotky se dochovávají i do dneška.
někde například tady a naše teorie se zastavila u toho, že ten plot spadnul, dosloužil, byl stržen a vzhledem k tomu podmáčenému terénu ho chtěli sekundárně využít, tak ho ty lidé tam položili, aby se jim tam lépe chodilo po té komunikaci a aby tam mohli nějak lépe fungovat. Postupně se to zase zalévalo, jak jsme viděli na té stěně toho výkopu, ty různé vrstvy, které nám dokumentují, minimálně 5 původních i bezpísemných pramenů. Takže tam se ustavila naše teorie a to je vlastně veškeré archeologické bádání v našem okruhu, vůbec ve vašem městě v Rušperku. A já se tímto učím a děkuji vám za pozornost. Dnes pro vás máme další část přednášky magistra Petra Juřáka o životě lidí v Beskydech v minulosti. Co se týká obydlí a hospodářství, tak to obydlí v těch horských oblastech bylo trošku jiné než třeba v těch vesnicích nížinných. Ty horské oblasti byly specifické tím, že ty usedlosti vznikaly na stráních jako samostatné objekty, které pak měly další hospodářské budovy. V případě těch horských usedlostí tam docházelo k tomu, že vlastně došlo k takovému nějakému plynulému propojení toho lidského sídla, té oblasti, kterou si člověk obsadil s přírodou, kdy samozřejmě tam byly nějaké ploty, ale ty nějakým způsobem jenom navazovaly na to, na ten terén, který tam byl, na to prostředí. Účelem těch plotů bylo, aby se zvěř nedostala úplně až k domu, kde třeba byly stromy, aby je neokusovala. Člověk si samozřejmě tam uzurpoval část té oblasti kolem domu, takže tam byly různé pole, pastviny. Ten přechod mezi lesem a tím lidským sídlem byl plynulý, kdy vlastně tam byly místa, kde byly různé keře nebo stromy, ať už to byl černý bez, který se používal se k léčivým účelům, maliny, ostružiny, blíž domů potom byla ovocná zahrada, kde se pěstovaly švestky, jabloně, hrušně, třešně, prostě ovoce, které lidé potřebovali a které jim v tom zimním období jako sušené nebo jinak uskladněné zpříjemňovalo život a zároveň obohacovalo tu stravu, aby to zimní období přežili pokud možno ve zdraví. Součástí těch horských usedlostí byly různé hospodářské budovy. Kromě té hlavní obytné tam byly chlévy, byly tam seníky, protože samozřejmě dobytek potřeboval určitou výživu. Seno se skladovalo v těch senících. Všechno bylo v blízkosti, aby v tom zimním období, kdy ty usedlosti často zasněžily skoro celé, tak aby lidé měli co nejkratší cestu, jednak k dobytku, jednak právě pro ty suroviny a třeba i pro dřevo, které zase bylo umístěno pod těmi krytými částmi budov. Vážení diváci, naše 9. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2019 končí. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.